Vítám čtenáře Model Hobby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u představení nové 3D tiskárny Original Prusa i3 MK2. Toto video navazuje na článek, který je publikován v Model Hobby magazínu číslo 7/2016 a v tomto článku se blíže zabýváme jednotlivými inovacemi této druhé generace populární reprep tiskárny a blíže si je popisujeme. Ve videu bych rád ty detaily představil v pohyblivém duchu, protože samozřejmě text a fotografie nejsou schopny něco takého zprostředkovat. Za chvilku se tedy podíváme na ty detailní věci. V tuhle chvíli bych rád ještě zmínil jednu věc, a to je ta, že vy můžete samozřejmě opět Prusa i3 MK2 zakoupit jako stavebnici a nebo také hotovou postavenou. Ale současně je zde dobrá zpráva pro vlastníky původní generace Prusa i3 Originál, jelikož si můžete zakoupit upgradeovací kit, který obsahuje všechny potřebné díly pro předělání své původní tiskárny na tu nejnovější verzi. Rád bych předeslal, že ten upgrade kit znamená v podstatě celou přestavbu tiskárny, protože dochází ke zvětšení tiskové plochy o 31%, a to při zachování stejných rozměrů té tiskárny. To znamená, nové jsou motory, nová je podložka, nová je tisková hlava a plus další ještě nějaké spojovací materiály a tyto vytisknuté dílky. Takže ten upgrade je možný za velice zajímavou cenu, tu se dozvíte v článku, a nebo tedy si můžete, pokud žádnou 3D tiskárnu ještě nevlastníte a toužíte po nějaké, koupit tuto. A to možná na základě toho, co si za chvíli povíme, jaké jsou ty evoluční inovace, které opravdu zpříjemňují užívání 3D tiskáren. A nyní se tedy už můžeme podívat do detailu na ty hlavní inovace, chcete-li na tu evoluci. Zmínil jsem již tu podložku a ta je opravdu už bez pokrytí sklem. Je vyrobená z materiálu polyeterimid. Jde o termoplast, který má odolnost až do 170 stupňů. Je odolný téměř veškerým chemikáliím, které by mohly v rámci 3D tisku se na podložce objevit. A zajímavostí v rámci té bezúdržbovosti je ta skutečnost, že stačí tu podložku v podstatě čistit pouze IPOU. A není nutné již ji čistit dalšími čistidly a není nutné už například používat lepidlo nebo juice, aby jsme mohli tisknout. Právě díky očištění, odmaštění té podložky IPOU je ta přirovnavost prý dokonalá, o čem jsme se i přesvědčili, a v případě, že vy byste použili například to lepidlo nebo ten juice, tak byste potom ani nemuseli ten tištěný objekt sundat. Takže to je, co se týká podložky. Bližší specifikace najdete v článku. Ta podložka by měla být hodně odolná, nicméně mě už se podařilo tady škrábnout špachtlí, jako i menší škrábanec, a výrobce vlastně říká, že by mělo stačit jakési rozleštění například houbičkou na nádobí. Skutečnou odolnost samozřejmě ukáže až čas strávený s tou 3D tiskárnou, takže uvidíme. Podložka je vícezónově vyhřívaná, to už jsem zmiňoval, a na podložce se nachází 9 kruhových bodů, za chvíli si ukážeme k čemu, respektive jsou k tomu, aby tiskárna mohla provést autokalibraci. Tu autokalibraci má na starosti Pinda, což není neslušné slovo, ale je to zkrátka Prusa Induction Auto Leveling Sonda, což znamená induční prušovou sondu pro auto leveling neboli automatické srovnávání té úrovně tiskové. Aby mohlo dojít ke správné autokalibraci, je nutné ještě zkontrolovat nastavení nebo respektive srovnání osy Z. To je napsáno hezky v návodu a zde tedy máme tu sondu osazenou. Celá ta hlava je také nová a my si teď pojďme ukázat, jak to vlastně ta tiskárna autokalibruje. Ještě jedna taková věc, že tedy jsou i zde osazeny nové motory. Ty mají už integrované trapézové šrouby a ten chod je velice čistý, klidný a tichý.
Takže já teď tam nastavím schválně tu autokalibraci a vy můžete sledovat, jak si sonda jednotlivé ty body objíždí a pokud je vše v pořádku, tak by se měla ta sonda vždycky nad tím kruhem toho jednotlivého bodu zastavit. Takže teď tam nastavíme autokalibraci. Sledujte tady tu sondu. Nyní bychom tady měli mít skalibrováno. Je to velice rychlé, je tam o něch 9 bodů a tu kalibraci provádí tiskárna před každým spuštěním tisku. Takže to je asi tolik z blízkosti, jak jsem zmínil. Abychom tady rozebírali elektroniku, software a další věci, to je zbytečné. Ti, co tisknou, tak se velice rychle zorientují. A jak říkám, v rámci toho upgradeu můžete čekat novou tiskovou hlavu, novou podložku, nové motory, vlastně téměř všechno je nové. A v článku v Model Hobby magazínu 07/2016 se dozvíte o dalších těch věcech. Ještě bych mohl vlastně zmínit, že ta tisková plocha je tedy opravdu větší o 31%, nyní je 25x21 cm, dříve to bylo 20x20 cm, na výšku těch 20 cm zůstalo, takže tam se nic nemění. I tak ale můžete tisknout více věcí najednou a také bych ještě mohl zmínit, že ta tiskárna i nadále si zachovává ty benefity té původní, to znamená umí zpracovat veškeré možné materiály, dokonce díky nové tiskové hlavě i polykarbonáty. A uvidíme v dalších dílech našeho seriálu Tiskneme 3D, jak si polepšíme. Věřím, že ano. Děkuji za pozornost a těším se příště na viděnou.